Vítejte u Zpráv živě. Jmenuji se Lucie a jako každý týden vás provedu těmi nejzajímavějšími událostmi uplynulého týdne. PlayStation 4 bude skoro jako PC. Sony představila hlavní funkce připravované PlayStation 4, která dostane 8-jádrový X86 procesor Jaguar od AMD s integrovanou grafikou a 8 GB paměti. Finální podobu ještě neznáme, Sony ukázala pouze nový ovladač, který přidává navíc touchpad a polohové čidlo z PlayStation Move. Na trhu by měla být nová konzole letos na předvánočním trhu. Ještě před mobilní smrští na blížícím se veletrhu v Barceloně představilo svůj trumf HTC v podobě mobilního telefonu HTC One. Jako první používá v lednu uvedený procesor Snapdragon 600, displej s plným HD rozlišením je umístěn do elegantního hliníkového těla a HTC se chlubí fotoaparátem s optickou stabilizací. Prodávat se bude za cenu nad 15 000 korun. Microsoft usilovně pracuje na významné aktualizaci pro Windows 8, která je známa pod označením Windows Blue. Podle posledního snímku obrazovky se zvýší číslo verze jádra systému, což naznačuje větší zásah do systému, než by odpovídalo úrovni Service Packu. Oficiální uvedení Windows Blue na trh se čeká již letos v září či říjnu. Windows Blue má přinést optimalizaci výkonu a především vylepšení moderního uživatelského prostředí neboli metra. Nvidia představila čip pro mobilní telefony Tegra 4i. Na rozdíl od dříve uvedeného procesoru Tegra 4 obsahuje přímo na čipu LTE modem. Místo 4 jader A15 ale obsahuje starší generaci A9 a méně grafických jader. Přesto by měla Tegra 4i zvládat novinky verze 4, jako je HDR video. Menší čip pak bude znamenat úspornější provoz a lepší umístění v telefonu. Telefony s Tegrou 4i by měly přijít až koncem letošního roku. Britský Canonical představil na začátku roku Linuxovou distribuci Ubuntu upravenou pro malý mobilní displej a nyní se firma pochlubila i s verzí pro větší tablety. Funkční výbava a ovládání by mělo být velmi podobné, vnitru tedy bude tepat opět klasický Linux, tablet tedy umožní pracovat s hromadou uživatelských účtů a dalšími pokročilými vlastnostmi. Canonical doposud představil systém a grafické prostředí pro většinu typů obrazovek, včetně televizoru, zatím ale nezískal partnera, který by podobná zařízení chtěl vyrábět. Novou nejvýkonnější grafickou kartou v nabídce Nvidia se stala GeForce GTX Titan. Její čip GK110 obsahuje rekordních 7 miliard tranzistorů a doplňuje ho 6 GB paměti. Původně byl tento čip vyvinut pro superpočítač Titan. Herní grafika tak zdědila jeho označení. Za mimořádný výkon si ale budete muset i mimořádně připlatit. Kartu si Nvidia cení na $1000, u nás tedy s daněmi počítejte s cenou kolem 25 000. Česká televize představila na svém portálu iVysílání novou funkci jménem Timeshift. To znamená, že při sledování živého přenosu přes internet se budete moci vždy v čase vrátit a rychle si vychutnat nějaký okamžik ještě jednou, přičemž k dispozici bude rychlý přestup až 3 hodiny zpět. Stejnou funkci testovala na loňské olympiádě také BBC. To byla pro dnešní den poslední zpráva. Vy se ale ještě dnes můžete podívat na Týden mobilně s Honzou a Filipem, zítra pak na vás čeká pravidelný týden živě. Mějte se hezky, nashledanou.